Mnoho nás to díky aktuální situaci, která teď venku panuje, přišli o zaměstnání. Možná vaše podnikání, které doposud prosperovalo a rostlo, ze dne na den skončilo a je konec. Pojďme se na to ale dívat pozitivně na tu situaci, která je. Možná je to impuls k nějaké změně. Možná je to příležitost udělat ve svém životě něco, co vás do budoucna ovlivní a vy si řeknete, ještě, že se to tenkrát stalo. Moje jméno je Martin Tesárek a já už 10 let pracuji jako realitní makléř, aktuálně v realitní společnosti Keller Williams. A já bych vás tímto rád pozval k živému vysílání, který jsme nazvali Restart 2020. Restart je pro nás změna. Je to pro nás realitní start, nový začátek, nová příležitost. A v tomto vysílání bych vám chtěl bez zbytečných frází a póz ukázat, o čem práce realitního makléře skutečně je a o čem není. Ukázat vám, jaký budou vaše začátky, pokud se rozhodnete tuhleto práci vykonávat. Co máte dělat a co nemáte dělat, abyste se stali jednoho dne také úspěšnými makléři, kteří nebudou mít nouzi o klienty a budete vydělávat super peníze a budete mít spokojený život. Pokud máte zájem udělat nyní změnu, udělat ten restart v roce 2020, přihlaste se k tomuto školení. Vysílat budeme 14. dubna v úterý od 17 hodin. Budu se na vás těšit.